No. Tak snad už teď fungujeme. Hodilo mi to nějaký fatal fucking Schweinereine error. A dobrá tedy lidi, vítám vás u nedělního livestreamu v takovej krásný podvečer. Venku pařák jak hajzl, jsem se málem roztekl. Jsem šel se podívat na fotbal. No homo sapiens. Nebudem zdržovat, vrhneme se na hru Skyrim. Jak můžete vidět, už jsem řezník jak kráva. Nedělám si prdel, jsem strašný žalud, teprve čtvrtý level, ještě nic neumím. Mám nějaký pojebaný nožík hnusnej, štít vole od Vietnamců, co je ty vole z marcipánu, nebo nevím z čeho to je. A nevadí, budeme se pomalu vylepšovat, zlepšovat, až se z nás stanou největší řezníci pod sluncem. Tak lidi, dneska teda nakonec takovýhle čas, poněvadž jsem se rozhodl. Před chvilkou jsem byl na fotbale a po fotbale jsem si jel nakoupit nějakou tu zeleninu, nějakou tu vodu neslazenou, hnusnou, pojebanou a podobné pičoviny, maso na zejtře jsem si koupil a tak dále a tak dále. A zase jsem procházel kolem sladkého a říkal jsem si, kurva, už bych mohl. A tak jsem se rozhodl, že dneska se zprasím jak tak jezevčice. Dnes totiž už je to nějaký 17. 18. den v diety, nebo už nevím kolikátej, ale ještě od té doby jsem neměl ani jednou prasečák. A popravdě mě to ani nějak jako extra dvakrát nechybělo. Původně jsem chtěl prasečák v pátek, když jsem byl v kině, to nakonec teda jsem si řekl, že to jebu, že jsou schebu, že si prasečák nedám. Wolfírka, čau, čau, zdravím tě, počkejte ještě, já to jednou ten chat ještě zapnu. Pouze chat? Kurva, hajzl, pouze chat, vole, chcu. Tak, už vidím, co píšete. Takže v pátek jsem původně chtěl mít prasečák, nakonec jsem si ho nedal. Pak jsem si řekl, že bych teda mohl v sobotu, tedy včera, si dát prasečák, nakonec jsem si řekl, že ho nedám. Ale dnes jsem se chtěl jít podívat na film temný, na seriál Temný případ, na první sérii. A říkal jsem si, že bych se mohl udělat šalfetu a zkouknout, ježiš, Temný případ má myslím 7 dílů, že? První série. I druhá, to je myslím po 7 dílech. Jestli se nepletu, to je nepodstatný. Ale že si udělám štafetu a dneska od 8 nebo od půl 9 prostě tím pádem do 3 do rána zkouknu celou první sérii, že ta je úplně nejlepší, ten seriál prostě miluju. Tak se na to dneska kouknu a říkal jsem si, kurňa, dívat se na to a žrat k tomu, vole, skurvenou okurku a nějaký pojebanej, vole, kedluben, buben. Tak jsem si řekl, ne, prasečák si dám dneska. Že jsem idiot byl před chvilkou v obchodě, to mě to ještě nenapadlo, takže až do streamu, tak zase musím do obchodu, zase musím jet nakoupit, no, pojebávky jak svině. Ale to nevadí. No jsem taky neměl tolik peněz, jsem měl v kapse jen tak, no, v kapse v peněžence tak 400 a počítám, že... Co se tady děje za gangbang party? A počítám, že za to sladky nechám takových 6-7 slovek jako vždycky. A pak to budu muset dneska celý sežrat, protože mě to lákalo další dny, no to zase to bude humus. Ale už se těším. Jezevčíku můj milý, jak se dneska máš, akorát jsem dokoukal včerejší stream na YouTube. Bosu Charlie. Hele, mám se dobře, teďka se mám strašně natěšený, úplně jak malá holka se teďka strašně... Pičo, mě hoří štít? Co je, vole? Proč mě kurva hoří štít, nebo co je to za pojebávku? Nevím, no, tak mi hoří štít, no. Co to je? Za kravinu. Prosím vás, hraje někdo, tady pobíhá na nějaký medvědový, vole, revenant pojebanej. Jestli je tady někdo, kdo hrál nebo hraje Elder Scrolls Online, můžete mi říct, co je to ten červený, kurva, meč s lukem, nebo luk s šipem, nebo ta červená čurákovina uprostřed dole. Fakt nevím, co to znamená, takže byste mi to někdo mohl napsat. Tak zdar Karlo, člověk přijde z trenálu a akorát stream, no vidíš, jak ti to pěkně vyšlo, já jsem taky měl dneska leg day. Opět leg day, dal jsem tomu jak krával, už prostě cítím tu únavu, prostě jak mám málo sacharidu, cukříku, všeho. Tak už fakt se cítím jako celkem hodně v čiči, abych teda nebyl zprostej, chtěl jsem říct piči. Stealing, já nechci krást.
Čo vyskočíš to, ty buzno? Hej, ze mě tady všetci musel mít prdel, jaký jsem demen, že nevyskočím ani na bednu. Benda normálně nevyskočí na bednu už. A... jak jsem říkal, jo, ten prasečák prostě si dám po 17 dnech, nebo prostě úplně po brutální dlouhé době, takže už se nemůžu dočkat. Bylo to furt takový, že mě to popradí ten prasečák ani... Ty vole, vražetky něčum te na ňu. Že mě to popravdě ani nějak nechybělo. A jako ten, abych se nažral sladký, prostě abych se zprasil, fakt mi to nechybělo. A dneska už tak před půl hodinou mě to tak překvapilo v hlavě, že dneska bude ten den, kdy se prostě zprasím. Úplně mi to dneska tak nějak překlaplo, překliklo, nebo nevím jak to říct. Já běžím špatně, kurva. Musím podívat na mapu. Já mám běžet kam? Asi tam někam teda. A úplně mi to v hlavě tak nějak překlaplo a říkám si OK, dneska prostě k temnému případu se sežeru sladkým, jak ta kráva, až mě bude špatně. Tady tohohle prasečáku je svým způsobem výhoda a nevýhoda toho, že aspoň já to mám tak psychicky, že když už si nakoupím mrdu věcí, což si asi nakoupím mrdu věcí, no, budu se snažit krotit, ale jak se znám, tak jakmile začnu házet do košíku nějaký mrdy, tak už se nezastavím. A udělám to tak, že prostě tam nahážu úplně všelijaký pičoviny, nepodstatně, ale to je jedno. Ale pak to právě musím sněst, protože mě je jasný, že kdyby mi zůstaly dva oplatky už doma, no tak už na zejtřek a už zejtra bych si chtěl dát a podobně, jo, a už by mě to tady sralo. Takže to budu se všechno sežrat a už úplně znám ten pocit, jak už jsem plnej, přeslazený jak kráva. A kurva, ještě musím tohle. A ještě musím tohle, no to je. Ale s tím způsobem je to krásný. 600 za sladké, co nakupuješ? Ty popravdě, jako, když už mám ten prasečák plus minus jednou za měsíc, no tak prostě nešetřím. Takže si nekupuju žádný polský čokolády a žádný podobný mrtky, ale zkrátka jdu do gejší, do té velké milky a... všechny druhy Skittles, jo, a medovník, a nanukáč Cartedor, no, a jenom z toho, co jsem teďka vyjmenoval, to už jsou tak 3-4 stovky, no, tak piči, no, piči, prachy lítá jak hajzl, co si budem povídat. Nejde nastavit kvalita videa, takhle mi to neutáhne. Kámo, absolutně nevím a netuším, a našel jsem nějakou oblast. Fakt nevím, kámo, fakt nevím. Jestli to nějak jde pojebat nebo ne, co tady za hnusnýho ducha. Je zlej duch. Ty ale celkem těžkej. Zhyň. Nic, čím bych si neporadil. Tak, co tady mám udělat? Jo, tady další boj, já ti pomůžu, kámoško. A, tak to by asi pomáhat nemusím, OK. Chtěl jsem být gentleman, pomoc frndě, ať si nasere. Spirituální ještěrka. A další úkol, nebo co? Chleba, pičoviny. Mám někoho osvobodit, nebo co? OK. Ne, myslím uprostřed ty bílé čárky, myslím... uprostřed úplně dole, to červený, tam... ten červený, já nevím, jestli je to meč s lukem nebo luk s šipem, ale to vypadá meč a ještě něco. Teďka jak tam mám všechny ty pozice L1, R1 a ty pičoviny, tak úplně vlevo to červený. Uvá. Já ti pomůžu, kámo, neboj. Úplně v pohodě. Úplně lážo plážo. No takže prostě rozumíte mi, že já teďka jsem absolutně natěšený k tomu, až se budu moc přežrat. Já úplně už, až úplně si vidím, jak si zajedu po streamu do obchodu, nakoupím si a tím vole, si úplně těším. Osprchuju se, protože jsem spocený jak piča, vedro mi je, potím se jak kráva, už konečně to pojebaný slunko táhne do hajzlu a vyvalím se k televizi a budu čumět na temnej případ a... Mimochodem, když o tom temným případu tak mluvím, já tady si někam zaběhnu za roh. Si tady někam zaběhnu za roh až tvaroh.
Tady na mě nikdo nebude útočit. Hello. Hello. Já musím ukázat, co umím, co jsem se včera naučil. Facepalm jak piťa. Jo, jo, ještě jednou, kámo, udělej. Pak ještě moje hodně oblíbený. Co umím dál? Pomodlit se, ano. Důležitý. Co dál? Jasný, taky dobrý znak. Tady když jsem v piči z něčeho, tak přesně udělám tady tohle. Tak co tady tohle? Nasranej. Jasný. Angry again. Jak by řekli borci z Megaretu. Pěkná póza. Jejte se, frajeri se. Tak, ale co jsem vám chtěl ukázat, tak jak furt tady melu o tým temným případu. Pojebaný slunko, ať táhne do hajzlu. Tak, tady je. Temnej případ, první řada. Miluju ten seriál. Podíváme se, jak to vypadá. Temnej případ. Takhle, takhle stejný. Série disků. Série třech pisků. Dneska to zkouknu, ty vole, se nemůžu fakt dočkat. Fakt. Já jsem to totiž viděl už strašně dávno, už když to vycházelo, což myslím je z roku 2012, 13. Že on to tak dlouho možná nebude, z jakého je to roku? 2014 dokonce, no tak 2 roky, to ještě není tak starý, ale fakt prostě ten seriál miluju. A tady mám něco udělat, nebo s někým pokecat. Tak, co píšete? Jinačí gurman, ale teda věřím, že to už člověk potřebuje po takové době odříkání. Přesně tak, o tom to je. Ono, když můžeš sladký třeba každý večer si dát trošku, tak ti to tak nechybí, jo, ale fakt jako po té době já jsem se držel, nějak mi to nechybělo, ale teďka, jak říkám, mě už prostě v hlavě přeskočilo, lup, a už hotovo prostě, a už se vidím, jak to sladký žeru. Jo, to je s tou kvalitou, to nic, ten look vůbec nevím, nikdy jsem si toho nevšimnul. Kurva, to je škoda, pokud je tady někdo a ví, co znamená dole to červený ten look a šip, tak prosím mi napíšte, co to znamená, tak. Carlos, ta červená ludra může být třeba poškození zbraně, jestli by si ji neměl zajít opravit ke kováři. Tez online jsem nehrál, ale většinou v MMORPG to tak bývá. To jsem si taky myslel, ovšem podívej, když se podíváme do inventáře, tak hlavní zbraň, kde je ten hajzl? Víš asi něco to znamená. Ona není poškozená, ale ona je magická, ta magická aura, nebo prostě ta pičovina v té magii. Aby to bylo magicky, tam už prostě není. To bude asi ono, čověč. Já jsem tam kurva už nevím kde, ale já jsem tam někde viděl právě, že jako, že má nějakých 95% jako kvality ještě, že ještě právě není poškozená. Tak, co píšete dále? Čau, prosím tě, kolik zvedáš jednoručky? Tak záleží na co, ale třeba na tlaky na prsa zvládnu s jednoručkama, dejme tomu 60, možná i 65. A na biceps s jednoručkou zvládnu s 40, možná 45 bych tam ještě mrzknul. Stačí? Taková odpověď. Ahoj Carlos, vím, že nie si doktor, ale chtěl bych som poradit, či si se s tím už nesetkal. Mám 18 let, cvičím 2 roky, poslední měsíc mám vysoký puls, v klidu okolo 100, takže či si neměl náhodou též problém? Dík za odpověď. Kámo, s tímhle jsem neměl problém, já totiž mám přesně právě opak, já mám nízký tlak, což je dobrý. Jako jak kdyby lepší nízký tlak než vysoký, protože nedostanu infarkt. Jenom prostě můžu ondlit. Ale jako já mám tak v pohodě, jenom prostě mám naštěstí
prostě nízký tlak po mámě a ne vysoký po otcovi, díky bohu. Takže prostě mám minimální riziko infarktu, až budu starý, plešatej, vedchej kokot. Ale tady s tímhle, kámo, pokud to máš dlouhou dobu, tak prostě zadí k lékaři, ono to prdel něco, je tady za meduzu levitující, ty vole. Jsi hodná nebo zlá? Jsi hodná. Jo, takže kámo, to nepodceňuj a zajdi si za doktorem, jako s tím tlakem to není prdel. Pičo, co to je za komára? Druhej, jak žádnej druhej. Carlos, můžu se ptat, je mi 13, mám 63 kg, cvičím, jím hodně rýže, tvaroh a podobné věci a pořád se mi nedaří nabrat. Nemáš nějakou radu? No tak neřekl jsi to hlavní, co je výdelníčko, to je maso, že jo? Po masu ti dostalo, kdyby svaly, nebo že to řeknu úplně nejzjednodušeně. Jo? Základní jídelníček, jako vyjmenovat jakž tak dobře, je to rýže, co jsi tam napsal, dál tvaroh, jasný před spaním, ale maso je základ, jo? Maso. Ale jinak teda ples L2, joha, to je úsup. Ale jinak prostě se seknul a nemůžeš postoupit dál. Jo, teď jsem tady něco udělal. Proč už na mě neutočí ten smrt? To znamená nějaká rada. No zkrátka, bojuj, cvič dál, ale hele, v prvé řadě jsi určitě ještě mladý, jo, ve 13 letech. Pokud chceš, tak jako normálně cvič, jo, nevím, jestli cvičíš jako s vlastní váhou nebo už klasicky s činkama, ve 13 letech je to fakt jako celkem brzo. Ale jako v pohodě, jo, jestli chceš, tak normálně bouchej a zkrátka vydrž. Vydrž u toho a uvidíš, že to časem půjde, což ještě mladý, jo, to prostě, to se podá. Hlavně je prostě vydržet, fakt že jo. Kurva, potím se jako kokot, slunko pojebaný. Zechcany. Tak, co dále? Jo, to už jsem četl tady tu radu. Já se Angry Again zrovna učím hrát na kytaru, jo? To od Megadethu zbožňu tu písničku, nevím, jestli asi všetci nebudete znát, ale Megadeth písnička Angry Again hrála třeba ve filmu Poslední akční hrdina, je to bomba prostě, je to bomba a Megadethy mám hodně rád. Není to úplně jako můj best of, ale jsou kurva dobří. Co tady válíš, člověče? Ty pičo! Ty vole, umírám. Kámo, potřebuji pomoct. Tak dík. Ty vole, po mně běží úplně celá armáda pojebanců nějakých, vole, spirituálních. Hotovo, vole, jsem mrtvej. No prdele, jsem ještě v téhle hře neumřel, to asi bude premiéra. Tady, pomožte mě, parchanti. Hej, čuráci, nestůjte tam, vole, pomožte mě. Že vy dobrý? Dobrý. Asi je zahnali. Tak X Ludra, mám s ním promluvit nebo co? Už to šlape konečně, jak válčíš s dietou? A ještě jedna věc, budu mít taky tu přísnou dietu, nebo mi dáš tu, co jsi měl předtím? Hele, jako úplně přísnou dietu ti, kámo, nemůžu dávat, jo, prostě, ono... V prvé řadě tu dietu, co držím já, tak není ani jako dvakrát nejzdravější. Já si to samozřejmě jak kdyby můžu dovolit, nebo nevím jak to říct, ale... Rozumíme si, jo, zkrátka, až takovou přísnou dietu ti nemůžu dát. A novej level, dívejte se, postupujeme pěkně dále. OK, tak charakter, co si vylepšíme? Dáme teda zdraví. OK, USA. Titul. Titul pičusa, ani toho ještě nemůžu mít, OK. Pardon, a skilly si dáme. Tak, co píšete?
Jasný, to máš vybité, jak si musel ve Skyrimu spát tam ty duše, jo, tak to je ono. To jsem potřeboval vědět, protože fakt jsem nevěděl, čím to je. Jestli je to, kurva, to červený, jestli je to jako nějaký error, nebo je to něco s tím mečem. Takže to už víme, to je v pohodě. Tak. Karlo, znamená to, že magie lomeno kouzlo v té zbraní je vyčerpaný. Jo, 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 teďka jsem to akorát četl. Jinýho kámošu, super, díky moc, šéfové, že mi takhle radíte. Tak, Adol 44, to je nickname. Trénink ve tvé posilce se Sylvestrem Stallonem plus společná fotka s věnováním do tvé posilovny nebo milion v hotovosti? Sorry za hypotetickou otázku, ale tohle by mě zajímalo. Ty pičo. Je fakt, že když si za milion a za půl milionu ho pozval, tak asi furt nepřijede. No. Vole. Ty vole, ale to by bylo dilema jak hajzel. Ale člověče, asi bych si vybral ten trénink se Stallonem. Sice mega je brutální částka, byl bych pár let za vodou. Nebo na nějakou dobu, nebo bych si koupil auto a stejně by ty prachy byly v piči. Ale jako trénink se Stallonem, fotka s ním a prostě podpis. Ty vole. Asi, ne asi, ale určitě trénink se Stallonem prostě. To by byl zážitek do konce života a to už by ti nikdy nikdo nevzal. To by byl nezapomenutý zážitek, no. Nějaký pojebaný milion, co s ním. Ty pičo, pekelník tady poměre. Zhyň! Tak okej, co dál? Připravuješ se na závody? Ne, nepřipravu, mám prostě takovou dietku, potřeboval jsem to trošku zkvalitnit, protože už delší dobu jsem byl tak nějak jako v objemu, nebo jsem držel nějakou váhu, tak jsem to prostě teďka chtěl vysekat a trošku to svalstvo prostě zkvalitnit, jo. To byla jako jediná volba, proto jsem nešel úplně na krev, jo, i když jako teďka už ta kvalita je hodně vysoká, ale tam žádný jako jak kdyby nějaký větší záměr nebyl, proto jsem ani nešel do takových extrémů. Nebo zatím nejdu do žádných extrémů. Light armor, plus 5. OK. Ani nebudu číst nějaký kamasutry pojebaný. Co tady mám udělat? Ty seš, vole, nepřítel, nebo co seš za hovado? Mám tady něco udělat, nebo ne? Ne, tady se asi teprve bude aktivovat nějaký quest nebo něco. Si myslím. Jinak včera, jak jsem dostreamoval, tak jste mi posílali to video toho, jak on se jmenuje, ten kováč, ten tlustej streamer, starší chlap, jak dělá ten podvod, jak mu na to pstruh přišel, nebo pstruh do toho šťára našel, jakože dělá nějakou hajzlárnu. Ale jako tady na to, jak mi píšete vyjadřování na tady takovýhle věci, víte co, to já se moc vyjadřovat nechci, já se tady v tomhle až tak moc neobracím, neotáčím a ale jako jestli je to samozřejmě takový hajzl ten Jarda Kováč a dělá takovýhle podrazy, tak je to špatně, no, ale jako to je úplně mimo mě, tady tyhle věci. Jo. Mně stačí, že v sobotu přijede Pstroužek senka, máme spolu zacvičit a to mi stačí. Tak. Ty vole, pojebaný slunku, já už musím pošéfovat ty žaluzie, to je hrozný kurva. Co já tam mám dát? Chvíličku vydržte, já to zkusím nějak pošéfovat, protože vole, to je na zesrání. Takže co tam kurva mám dát? Já tam piče nic nedám. Tam něco drželo, vole, to je na hovno. To bych musel dát senka. To je na piču, já to slunko tak nesnáším, ty vole. Vydržte? Něco mě napadlo. Ježiš, jsem v záběru, pozor. Jak se toho slunka zbavím? Spálně si to pomůže. Yeah.
kurva, teď jsem málem spadl, zabil jsem se kvůli vám. Pomohlo to úplně na piču, jak jsem očekával. Co se dá dělat, kurva? Ukažte. Ale jo, Ježišmarja, špinavá noha. Ale jo, pomohlo to. Tak, super. Můžeme pokračovat. Tady píšeš, Flundro, jaká jsi nová mise. OK, USA. Tak. Čau, Carlos, jak dlouho jsi on? Hele, jsem on asi půl hodinky, ještě půl hodinky dáme a budeme se dneska loučit. Každopádně nevadí, záznam bude opět jako vždycky na YouTube. A ty vole, krab Arab, čumte na něj. Ale jak říkám, teďka ty streamy budou častý, takže v pohodě. Třeba zrovna zítra budu mít volno, ale v úterý zase budeme streamovat na 99%. Jo, to znamená, ty streamy prostě budu se pokoušet pětkrát týdně dávat, úplně v cajtě. Takže i když nějaký stream nestihnete, anebo podobné věci, tak nemusíte zoufat. Vždycky to bude na YouTube a pokud se chcete třeba dělat jenom na živý vysílání nebo podobně, tak nestihnete jednou, stihnete po druhý. Čo, ten má ocas, to je frajer. Kup žaluzie za donaty. Ale žaluzie už jsou pošéfovaný, už je jenom tady najebat a to budu právě v úterý jebat, to znamená už úterní večerní stream by měl být právě kurva v cajku, vole. Pojebany žaluzie, vole. Kdyby je tady pičo bejvalka nemohla nechat, vole, Flundra jedna. Vyrvala pičo, vyrvala žaluzie garni, že všechno zezdí. Dív, že zeď ty vole nevyrvala, nevzala si ju. Pížďucha jedna. Dobrý den, pane krabe Arabe. Vole. Tu hej. Tak se mi to líbí. Aha, to mám pozbírat z nich nějaký hovna, aha. Tak, Karlo, sleduješ i jiné seriály, například Hannibal, Daredevil, Vikings, Mr. Robot, Ray Donovan a tak dále. Hele, miluju hru o trůny, to tady mám všechny, to jsem ukazoval, to tady mám všechny řady. Píčo, oni jsou v hlavě. Miluju Dextra, hru o trůny Dextra miluju, ten temnej případ jasný, když to je taková série, jakože to jsou jenom dvě sérky zatím. Pak zbožňuju třeba Bratrstvo neohrožených, když to spíš než seriál je takový jako mini série, mini filmová série, nebo... Ty pičo, já nevím jak to nazvat. A těch seriál je hodně, ještě perfektní seriál je Kník, Doktory bez hranic, Doktora House mám taky rád. Ty vole. Umírám. Jo, ono toho je hodně, ono toho je fakt hodně, jako co mám rád. Ty vole, umírám, kurva, zdrhej. Piča, tady je další. Lidi, pomocte mě, bo tady zhynu. Takže se seriálu je hodně a třeba teďka, jak říkám, teď se budu dělat dneska večer na ten temný případ, takže to taky to miluju, prostě ten seriálek. Tak, co píšete dál? Začne streamovat a slunko, jo, jasný, to je klasika, ale... Říkám, naštěstí to je dneska naposled, co tady... Poslední stream, kdy tady nemám žaluzie nebo něco, nějakou pičovinu přes okna, takže... Pak už bude klídeček. Zhyň, vole, hajzle! Tak. Ještě kolik, ještě dva mám zabít. Karlosi, zhazuju tuk a vstanu, vypiju 2,5 litru vody z 10 gramů čistým BCA a pak dám hit 20 minut, střídám po jedné minutě a pak hned 15 minut klasický kardio. Po tréninku dám 15 gramů syrovátkového izolátu a pak klasický jídla. Měl bys na tom něco, abych hubnul a nestrácel svaly, tak jak jsem to měl před suplementací, díky. Hele, jako vstát, vypít 2,5 litru vody z 10 grama má jako BCAček. Jo, proč 2,5 litru vody, jako to mě celkem nejde do hlavy, jaký to má účel, vypít ráno 2,5 litru vody, koumrdu.
Jo, tak to takhle, jestli chceš nastartovat metabolismus, nebo já nevím proč, jo. Pokud máš přísnou dietu, tak si kurva ráno dej normálně vajíčka bez žloutku, nebo já nevím co, ale 2,5 litru vody, ty vole. Jo, to je v prvé řadě blbost. A pak samozřejmě ten styl tréninku, hlít a podobně. Ono v prvé řadě já třeba fakt jako ráno nalačno prostě necvičím, jo, ani to kardio. Tak právě si, tak právě akorát spaluješ to svalstvo, ty vole, jo. To je jako, já si myslím, že tady co jsi napsal, to je celkem hodně špatně. Nebo hodně špatně, ono to jako bude působit, bude to padit, bude žubnout, ale budu žubnout i svaly. Budu žubnout všechno tady s tímhle stylem. Jo, takže pozor na to, kámo. Kolik máš cviků na hrudník? Všechny. Všechny, ale vždycky cvičím tak 4 cviky plus minus. Někdy 5, někdy 3, ale mrdu opakování. Jakdy? Tak, ti už jsou tuzi, teďka teda půjdeme zase odum dále, a senka. Další mise, vole. Kurva, nejdřív potřebuji dodělat ty stávající. Dobrý, co dál? Dar Carlos, já taky miluji seriál Dexter. Seriál Dexter je pro mě po hře o trůny hnedka prostě nejvíc kultovní záležitost, jo. Dextra fakt zbožňuju. Hlavně čtvrtou řadu s Trinity Killerem, to je úplně, ale úplně bezchybná záležitost. A jinak lidi, co mě sledujete na fanpage, tak víte, že jsem si teďka v Olomouci koupil právě ten temnej případ, tady tu hru, díky donatům, díky vám donatům, kteří mě podporujete, díky moc za vás za všechny. A že se můžu sem tam aspoň trošku rozšoupnout. A kurva, fix. Ještě jsem si koupil komiksy. A včera večer jsem začal číst Zaklínače, Skleněný dům. Mám tady nachystaný. Je to úplně vlastně první komiks se Zaklínačem. A takhle to vypadá. Klína, Skleněný dům. A plus minus, já jsem přečetl jenom kousek, ale plus minus to vypadá. Tady jsem skončil, plus minus to vypadá nějak. Takhle bych to měl ukázat. Ale jedna věc, jo. Já vám přečtu, o čem ten příběh je. Zaklínat Skleněný dům, jo. Vzadu na obálce napsáno. Na cestě strašidelným černým lesem potkává Geralt proslulý lovec netvoru ovdovilého rybáře, jehož mrtvá žena přebývá v záhadném sídle zvaném jako Skleněný dům. Geralt se pouští do průzkumu přízračné usedlosti, bojuje s tvory, z níž běhá mráz po zádech a současně se pokouší odhalit zdejší hrůzné tajemství. Z domu by se velmi rychle mohla stát jeho hrobka. Každopádně, u mě ten názor asi na tenhle komiks trošku zkreslený, protože já určitě všetci víte, že prostě miluju Zaklínače. Celou tu sérii, ať už prostě jde o knížky nebo o tu hru hlavně. Ale mně celkově se prostě líbí fantasy, mytologie, a prostě miluji nejvíc fantasy. Pán prstenů, Hra o trůny, zkrátka fantasy je moje taková asi největší láska. Nevím, jak to říct. A zrovna právě třeba tady ten Zaklínač, pokud jde o příběh. To je prostě bezkonkurenční. Já mám samozřejmě mrdu komiksu tady mám, ale jako příběhově tady ten se řadí úplně k těm nejlepším. Jo. Jak tam vlastně, no, teď jsem vám přečetl, o čem ten příběh je, ale jak to je dobře nakreslený, jo, fakt jako jenom si to prostě dozobrazujete, dobrý, jo. Dozobrazujete a ta mrtvá, ta jeho mrtvá žena, jo, jako tam popisuje, teď se v dáli objeví a podobně, fakt ten komiks nemá chybu. A mám i druhý díl, ten se odehrává na nějaké prokleté lodi nebo něco takového. Fakt bomba čtení, fakt bomba, ty. Fakt jsem z toho hodně nadšený. Ale je to určitě jenom pro ty, co mají rádi komiksy, že jo? Knížka je knížka. Ale je to opět další jako rozšíření prostě příběhu o Geraldovi. Ty vole, mě zabije pojebaná mucha. Já jí mám zahrát na pištěnu nebo nějakou takovou mrdu, aha. To jsou věci. Musím vám asi nějak ochočit. Co říkáš nakonec Dextra? Nebyl jsi tak trochu zklamaný, jinak souhlas, čtvrtá CR je bezkonkurenční.
a doporučí to Hannibala. Ať jsou i komiksy ze světa Game of Thrones, určitě by se ti líbily. Vím, že jsou komiksy ze světa Game of Thrones a určitě se časem koupím. A jinak Dexter, jak to skončilo, no tak nějaký konec to muselo mít, jo. No celkově ty komiksy, celkově ty konce u některých prostě seriálů jsou takový, jak kdyby na hovno. To samý Dr. House, jo, má takový zvláštní konec, je mrtvej, není mrtvej, pak teda, že není mrtvej, jo, že to udělá schválně, aby se mohl věnovat Formanovi, nebo jak se jmenuje. O tomu kámošovi a takový. Dexter to samý, on nahrál, kdo neviděl poslední sérii Dexter, tak si zazpěte uši, jak vlastně zahrál to, že umřel, jo, a pak byl někde v Kanadě, nebo někde, že jo, tam s dřevorubcema, nebo co. Jako proč ne, ten konec je takový zvláštní, ale jako mě zase až tak moc nevadil. Takže v cajku. Jinak Hannibal, vím, o co to je, viděl jsem asi dva díly na Prima Cool a určitě si to někdy koupím a si na to mrknu. Obzvlášť protože v hlavní roli Hannibala hraje Mads Mikkelsen, kterýho zbožňuju. Je vynikající herec. Takže těším se na to a určitě si to koupím. Hello there. Jo, zase musím zahrát na tu pišťálku, pojevano. Dobrý. Tak, kde jsou další pavouci? Tady je nějaký. Ty vole, to je nějaký větší, to je nějaký, vole, pan táta od pavouku. Tady. 2,5 litru vody piju, protože mi to vyhovuje. Já piju prostě hodně a cítím se pak dobře, není? Není to, že bych se nutil. Jinak nálačno se hodně doporučuje cvičit, když se ochraňujou svaly. Tak by to mělo být hodně efektivní na pálení tuku. Nebo obecně kardio nálačno a hubnutí nedoporučuješ? Popravdě, kámo, to, že jinak nálačno se hodně doporučuje cvičit, to jako vyčetl kde, nebo jak jsem na to přišel tady na tohle. Jo? Že to popravdě mě... Pičo, ten přejde přes hlavu na hulváta a nic mu není. Protože cvičit nálačno je podle mě jedna z největších hloupostí, prostě, jo. Nemáš nastavený metabolismus, naopak právě nálačno, to tělo, prostě cvičení nálačno, nevím. Neskoušel jsem to a ani tohle zkoušet nebudu a můj názor je už takový, že to dobrý není. Naopak, to je na hovno. Jo. Ale jasný, kámo, pokud ti to vyhovuje, myslíš si, že je to OK, tak cajku. Tak, hotovo to by bylo a teď s ním musím pokecat, ale kurva, kde je ten žalud, abych s ním pokecal? Proč to neukazuje? OK. Hello. To jsem nevěděl, že je i komiks a mám jenom všechny ty knížky od toho Sapkovského. Jo, právě, že ty komiksy jsou, oni nejsou až nějak extra starý, já nevím, jestli tady jsou pár let teprv, ale fakt je to bomba. Fakt ten příběh je vynikající. I když je to komiks a vím, že hodně lidí, jak kdyby komiksy tak nějak uznává nebo neuznává, to je jedno, ale je to prostě bomba. A jestli máš rád Zaklínače, četl všechny knížky, tak tady tohle je perfektní rozšíření a opravdu to, kámo, vřele doporučuji. A, quest complete, perfektní. Ty vole, novej štít. Já tady někam zdrhnu, kde nejsou všude ti pojebani. Tam je nějaký poklad, jo? Ty vole, dostanu se tam. No uvidíme, já se nejdřív podívám, co mi... Jo, nový skilly mám ještě, kurňa. Tak, Karlosi, jak se nejrychleji zbavit střevní chřipky? Dočetl jsem se, že bych neměl jíst maso a vajíčka, poradíš prosím. Když máš střevní chřipku, tak jako vždycky je to většinou jenom na chvilku, jo, ať už třeba na den, na dva, na tři. Ale v té době jako jest klasický jídelníček, třeba zrovna to maso a podobně. Jako já to žeru i třeba přes tu střevní chřipku a naštěstí musím zaklepat, ji moc často nemám, ale je to na tobě, jo, jak se do toho pustíš. To nic. Pasivní skilly. Asi nechcu. Uh,
redukce, magickou spell, to taky nechci. Heavy armor. Psychical resisty, unspell resisty, jo, to se mi hodí asi. Dáme tohle. Pasivní skill, OK, USA. Ještě mám jeden point. Do čeho to dáme? Tak to dáme ještě jednou do toho pasivního skillu. A to už nemůžu, ale to až od v devátým levelu. Tak a co je tohle? Health recovery. Jo, že se mi léčí zdraví o 2% rychlejš, blablabla, nebo co, OK, to dáme, to se hodí. To se hodí. Tak se podívat do inventáře, co tam mám a nemám novýho. Není to tak, že u cvičení na lačnost si bere tělo energii ze svalu místo z toho jídla? Jde o to, že když cvičíš přímo jak kdyby na lačno, tak právě nemáš nastartovaný metabolismus a všechno, a proto tělo je to o mnoho náročnější. Což jak kdyby někomu vyhovuje, že si myslí nebo že líp spaluje a podobné věci, ale je to na úkor svalstva. A což je přece co? Špatně. No, děkuji. Ty vole, od levelu 6. Nevadí, tak chvíličku počkám. Teď mám kolikátej vlastně level? Člověk, kde je napsaný, jaký mám level? Kurva! Jo, to je asi napsaný, no to je to. Tak. No tam jde o to, že tělo rychle přepne na pálení tuku, když jsou po noci vypáleny cukry v těle, přesně tak. Ale samozřejmě to nějakou dobu trvá, než se to začne brát z tuku, a právě po ránu by tělo mělo začít pálit tuky dřív, než když si jedl. Ano, to je taky pravda. To si určitě ty komiksy pořídím, jelikož Zaklinače minulá ty knížky mě hodně bavily. Jak říká naposled, anebo ještě jednou, doporučí. Vřele doporučí. Čau Carlos, tak koukám, že jsi se pustil do toho Skyrimu online. Jsem na to zvědavý, ještě jsem to neviděl, tak good luck. Díky moc, šéfe, a teď musím zjistit, jestli přeutíkám tu lávu, protože se mi zdá, že tam nějaký poklad. Pojď. A prdele. Dobrý, žiju. A nějaká speciální věc, perfektní. Něco jsem se naučil, a co je tohle? Nějaká voda, tady je nějaký borec, co se lehce opálil asi od té lávy. Ty vole, doskáču teďka zpátky. Asi trošku v piči, já zkusím doskákat tam a potom... Hej, kámo! Ty vole, dívejte se na něho, na hulváta. Hej, kokot! Hej, debil! Ty to mají Flanders. No já tě oživat nebudu. Žiju, ty vole. Se musím schovat, aby mě neviděl ten krab Arab, než se mi doplní zdraví. Čau, jo, dobrý, to jsem četl. Pardon. Nech mě krabe Arabe. Tuhej jak žádnej druhej. Tak, tady ten mi dá novej quest, anebo budu mít nějaký splněnej. Se držíš za ruku, buzerante, a nemáš tak fapovat. Novej quest, to je na hovno, potřebuji udělat ty splněný. Set active, to nic. Jo, tohle. OK, přeběhnu tady tu lávu. Tak to nechápu, nejdřív si mi ten koncept zhejtoval a pak řekneš přesně tak, jinak si říkám dát si bílky aspoň před tím, ale to jsou bílkoviny jenom, a to mě právě v těch BCA taky by to nemělo ty svaly chránit. Kámo, ty neposloucháš pořádně, co ti říkám, dívej, jestli jsi v přísné dietě, tak po ránu si dej ty vajíčka bez žloutku a aspoň teda jako něco, jo? Pokud máš klasickou dietu nebo rozumnou, tak ideál prostě po ránu jsou třeba ty ovesné vločky nebo nějaké takové věci, protože ti nastartuje ten metabolismus. Teoreticky třeba perfektní aspoň nějaký ovoce, třeba jo, to jablko nebo takhle něco.
Ale jestli máš přísnou dietu, no tak ovesný vločky nebo jablko, tam už jsou sacharidy, už se ti to počítá, už je to na piču, že jo? To znamená, pokud jsi opravdu hodně přísné dietě, tak třeba ty vajíčka asi budou ideální. Ale přijde mi jako blbost prostě vypít 2,5 litru vody s BCAčkama, jako to není snídaně, nebo to není nic, jo? A tak jsem to myslel, jo? To znamená, když je přísná dieta, tak prostě na ráno bylo je a vždycky bude nejlepší asi ty vajíčka. Nebo třeba já popravdě jsem sem tam žral tuňáka se zeleninou, jako ráno. Což teda není úplně terno, ale dá se to, lepší než třeba kuře po ránu, to je vražda. Jo, a těch možností je hodně, ale jak říkám, musíš mě pořádně poslouchat, co říkám. Když vytrhneš něco z kontextu, tak je to pak v piči! A buď já, nebo ty budeme akorát za debily. Že jo? Tak, počkej, běžím dobře. Jo, běžím dobře. Teď těch mandráků je hodně, tady přendu uličku. Teď těch mandráků taky dost. Hej. Vole, proč ještě furt vypadám jak šupák? Třebuji nějaký pořádný gatě, pořádný brnění, ty vole, zbroj. A ne, ty vole, jakž tak dobrý štít a jinak, vole, buzerant. Blá, blá, fucking blá. Jinak, ví, co jste mi věrní na YouTube a píšete mi, že je super, že teďka házím každý den aspoň jedno video na YouTube, že máte po večerech nebo takhle co dělat, když se nudíte. Tak zítra hodím na YouTube samozřejmě záznam z tohohle videa, hodím zítra, ale zřejmě asi další best of díl, poněvadž, nebo best of to nejlepší, poněvadž první to nejlepší už má přes 2,5 tisíce, myslím, nebo necelý 2,5 tisíce a druhý best of má nějak 2200 nebo 2300. Takže myslím, že by se mohli mrsknout zítra asi třetí díl, co myslíte? Navíc už mám nachystaný další dva, už mám teďka tři díly toho nejlepšího, který vlastně jste ještě jak kdyby neviděli. Tak, kde je ten šupák? A tady, jo, to je pan Ještěr, pan Ocasonoid. OK. Vůbec ti nerozumím, ale OK. Máme oživit, ale kurva nejsem healer, kámo, tak to soráč. Nebo co tady mám udělat? Uzdrav nějaký prostituty, ale já nemám jak oživit. Bych musel být mák, anebo mět jako skill na to, abych uměl oživovat, ale to já ještě nemám. Nevadí, válka je horší. Dáme nějaký jiný úkol. Tady mám něco aktivovat. Tak půjdeme na tohle. Tady mám zavřít nějaký brány. Mám uzavřít nějaký panenský blány, nebo pokud to umím dobře číst. Tak. Tyjo, Bore celkem na hulváta si je dává. Tyjo, to je ten Dark Malur, nebo jak se jmenuje, ze Star Wars. Čumte tu tlamu. Tak, Carlos, jaký máš názor na mozzarella light, na 18 gramů bílkovin a jen 2 gramy sachru, z toho 0,9 cukru? Ve 100 gramech jako? Já mozzarella a podobně takový čipoviny vůbec nejím, ale... Víš co, názor na to je, že pokud nemáš přísnou dietu, tak v pohodě, tam práskej. A dá se to, úplně lážo plážo. Tak, čus Carlos, Pepsi Max a tvůj stream, nejlepší oddych. Díky, milí choti. Pepsi Max, kurva, to bych si odkoupil. Jinak kdo přišli teďka nebo neví, tak jsem prvních asi 15 minut básnil o tom, že dneska mě čeká prasečák večer, dám si štafetu temného případu a u toho budu žrat prasečice. Takže... Takže kurva fix jsem to chtěl říct. Takže mi napište a spíš mi doporučte, co si mám koupit za sladky. Určitě si koupím to Fife, určitě si koupím všechny druhý Skittles, určitě si koupím nějaký nanukakáč. Zase nesmím to přehánět, protože já bych to pak musel dožírat.
To bych byl akorát nasranej, ale ještě pár věcí si koupím, nějaký určitě tatránky a podobné chujoviny. Uvidíme. A to až to uvidím naživo, tak si vyberu. CG Game, zdar, poraď mi, nějakou dobu cvičím, už jsem na tom silově docela slušně, nějaký svaly mám, ale cca 18-20% tuku. A teď nevím, jestli mám nabírat dál a dál a dát to pryč, až třeba za půl roku, nebo to zhubnout teď a pak nabírat čistě. Hele, jako to je na tobě, každopádně, jestli máš opravdu 18-20% tuku, tak to už je dost jako jo. Já jsem jako v největším objemu měl tak 15, možná 16, jo. V největším objemu, když jsem jako fakt začal být trošičku prasátko. Když máš 18 a 20, tak už to radši nejdřív vysekej, kámo, jo. Nebo, ale je to jenom na tobě, jo, je to jenom na tobě, ale to mi přijde už celkem dost zbytečně. Už jsi prostě tlustej, jestli máš 20% tuku, tak už jsi prostě cvalda. Tak. Zapařil bych s tebou, ale jsem level 50. Hele kámo, dej tomu tak 5 let a myslím, že budu taky level 50 a pak klidně zapaříme. No a teoreticky někdy se můžeme domluvit, jo, a mohl bys mě třeba trošku pomoct aspoň. Pokecali bychom, lážo, plážo a tak dál. Jak chceš, kámo. Už ti sbírám nějaký item, který můžeš stekovat. Dobře se prodává, mohl bys si ho využít. Brady CZE. Jo, tak kámoš, co mi radí ve hře Shop Heroes. Kdo to má tu hru na mobilu, jmenuje se to Shop Heroes. Tak jestli tu hru někdo hraje, tak se můžete přijat ke mně do města. Město se jmenuje Království Nebeské. Znešeně, Království Nebeské. A máme tam asi 5 nebo 6 volných míst a už jsme fakt jako celkem řízkové. To znamená, kdo chce, tak se může k nám přidat. Bude mi velkou ctí. Tak, kurva fix. To musím tady nějak přeskákat, abych se dostal na druhou stranu. To je na hovno. Ty vole, obcházet se mě to kurva nechce. Uvidíme, co s tím. Kde jsem to skončil? Zařazuje jsi někdy dotahy na mrtvole? Otázník. Dotahy jsem nejel nikdy a asi ani nepojedu. Prostě. Mě to neláká absolutně. Ten cvik, ty dotahy jsou třeba dobrý pro ty, kteří si chcou zlepšit tu mrtvolu nebo pro strongmany powerlifteri, aby se posouvali, tak si třeba dávají nějakou extrémně těžkou váhu a pomalu si snižují jako tu laťku, nebo jak kdyby zvyšou tu laťku, odkud to zvedají. Jo, ale samotně dotahy jako takový pro fitness a kulturisty jako jsou podle mě zbytečný. Maximálně, když máš třeba bolavý záda nějak, jo, nebo něco, tak se to tam teoreticky dá zařadit, jo, ale jako normální dotahy vůbec nejezdím, prostě jdu klasickou mrtvolu a ta byla je a bude nejlepší, žádný nějaký pojebaný dotahy. A obno. Četl si komiks Sandman, podle mě snad nejlepší série všech dob, jinak doporučuji Hellblazera nebo třeba Kriminál. Čteš i jiné věci, kromě superhrdinu, co bys popřípadě doporučil? Hele, Sandmana mám tady jeden díl, myslím, že Říše snů, nebo něco takového. A jeden díl Sandmana, to už mám hodně dlouho, ty vole, načteno. A jinak Hellblazera, vím, co to je, Konstantin, jasný, ale nečetl jsem ho. Kriminál neznám a jinak čtu všechno, nejenom jako superhrdiny, ale mám tady plno komiksů, které jako nejsou přímo superhrdinský. Mám tady hodně komiksů od Alana Moora, třeba z Pekla, Top 10, jasně tam jsou superhrdinové, Liga výjimečných, tam jsou taky superhrdinové, ale třeba z Pekla komiks, ten je perfektní od Alana Moora, to není o superhrdinech. A jinak co tady mám? Mám tady Bažináče, Slam Thing, taky od Alana Moora, je to horor, peckovej. Sin City, Conana tady mám. Hitmana a pak potom ty superhrdinský a ještě plno komiksu mám u Michala, mám totiž u Michala u kámoše, s kterým mám fitko, mám ještě strašně moc věcí, když jsem se stěhoval, tak jsem nějaký věci nechal u něj a kurva, už to je tam skoro rok a ještě nejsem schopný si to vzít dom, tyva. Se proto někdy musím stavit a udělat si pořádek v tom, tyva. Ale jinak ty komiksička, co můžu doporučit, tak třeba z Pekla, perfektní, ale to je hodně dlouhý, na hodně dlouhý čtení. A pak mohu doporučit třeba
Swamp Thinga, Bažináče, taky hodně dobrý komiks. Hororovej, příběhovej, peckovej. Škerkované serně. Ty vole, ještěrka mi dává zabrat, opravdě. Zhyň! Jo, to je ono. Aha, tak to zabila ona. Tak dík, bitches. Vole, tady nějaký skřetímák. Jsou na mě už ale těžce, tak. Tuhej, jak žádnej druhej. Zdar Carlos, jakou značku tuňáka si kupuješ? Popravdě nevím, co je to za značka tuňa, za značku tuňa, toho tuňáka. Vozí mi to dealer, takže jako netuším. Jo? Je to kilovka, zavakuovaný a perfektní a chuťově fakt nejlepší. Zdar Carlos, měl jsi někdy výraznější asymetrii svalu? Já mám konkrétně problém se zády. Zdá se mi, že mám jednu stranu slabší. Pokud s tím máš nějaké zkušenosti, budu rád za rady. Hele, pokud myslíš nesouměrnost a podobně, tak na jednu stranu je to prostě už daný genetikou. Pak to může být hodně daný bohužel špatnou technikou cviku a podobnýma věcma. Jo, ale tam ti doporučím přímo při cvičení se soustředit, jet plný rozsah pohybu. Ale jako třeba příklad, jestli máš jednu ruku o trošičku větší, druhou ruku o trošičku menší, nebo třeba ty záda, jestli ti zdá, že máš jednu stranu větší a menší. Jako s tím, jak kdyby těžko takhle něco dělat. To je zkrátka genetika, jo. Nikdo není úplně 100% souměrný, jo. Úplně 100% souměrných lidí je na světě fakt jenom pár. Jo, jde o to, že vždycky máš něco, jak kdyby trošku větší. Já třeba mám jednu ruku od druhé rozdílnou skoro o půl centimetru, což je kurva velký rozdíl, jo. Ale on to prostě nejde vidět, on to má tak každý, jo, toho si vlastně ani až tak moc nevšimnete. Jo, ale prostě tahle ruka, pravá, jako podíl trošku menší, než prostě levá, jo. Prostě to tak je, ale to si nevšimnete, no. Všimli jste si teďka... Hořím, kurva. Všimli jste si teďka něčeho, když se podíváte takhle na ruku. Kurva, tady je stín, jo, tak takhle na ruku. Vypadá úplně stejně. Jo, spíš mě teďka přišla pravá skrz tím trošku větší. To prostě nepoznáte. Jo, takže kámo, to prostě neřeš. Prostě to neřeš, že si máš, jo, jestli ti přijde, že jednu stranu zad máš větší než druhou. S tím vážně téměř nic nejde dělat. A nevěřím, že ta asymetrie je tak velká, aby to jako s tebou něco udělalo. Dvě kila svalů jsou dva měsíce práce. To je jako docela top, tak to je blbost, že jo. Budeš si kupovat novou Final Fantasy, po případě bude stream. Final Fantasy budu kupovat na 100%, určitě ti, co mě sledujou víc, tak vědou, že sérii Final Fantasy miluju. Sedmička, Final Fantasy 7 je pro mě nejlepší hra všech dob. Až po ní je Zaklínač a The Last of Us a tak dál. To znamená, určitě budu kupovat Final Fantasy 15, to jako na 100%. To prostě, to je jasná věc. Si teda kurva nevím, budu muset začít krást. Nebo zdražit vstup ve fitku tak o 1-0. Ale to nějak po šéfu. Koukám, že miluješ všechno. A jako tak miluju všechno. Hele, o tom, o čem se bavím, tak to je to, co mě baví a to, co mám rád, že jo. Nebudu se bavit třeba tady o The Sims nebo o nějakých strategiích, třeba před strategií mám málo který rád. A to právě proto, že nemám rád, že jo. Když už se o něčem bavím, tak se bavím o tom, co v čem se vyznám, o čem můžu nějak mluvit a právě co mě baví, jo. Když se mě někdo zeptal na The Sims, no tak mu řeknu ne, ta hra mě nebaví, nehraju a tím ta konverzace hasne a mluvím o něčem jiným, jo. Ne, že bych byl debil a říkal na všechno, jo, dobrý, super, bomba. No mě připomnělo normálně, že jsem dneska našel na YouTube video od nějakého žaloutka. Je to nějaký hňub, co má, nebo hňub, prostě je to, nebudu urážet, je to nějaký frajeris, který má nějakých 900 odběratelů nebo kolik a natočil video, kde je to pojmenovaný Carlos Benda Abstruh, něco faleš, oboustranná faleš nebo nějaká taková mrda. Dal si s tím celkem práci, bude, se stříhal video, vole, jak mluvím Abstruhovi nějak skrz píča, jsem mrtvej. Ty vole. Co se dá dělat, jsem tuhej jak žádnej druhej.
Jo, a bude si s ním dát celkem práci, což na jednu stranu mi lichotí, jakože už i na tom YouTube aspoň takhle trošku se o mě ví. A snad za rok v tuto dobu, kurva, už budu známej, vole, streamer. Piče! Škytavka, někdo na mě myslí, asi zrovna ten borec. Final Fantasy 13 jsem hrál, nedohrál jsem ho a je fakt, že to mě nějak extra dvakrát nebavilo. To je fakt. To je pravda. No, kolik je? 47, no tak akorát hodinka je za náma, lidi, já to asi dneska nebudu prodlužovat a protahovat, protože se fakt kurevsky těším už na sladky, až si teďka půjdu nakoupit. A potom, jak se budu dneska dívat na sérii temného případu, na první sérii celou zkouknu, od toho si budu žrat sladky. Takže se pomalu budu loučit s dnešním streamem s váma dnes. Dnešní stream bude zítra na YouTube, někdy odpoledne, a zítra asi večer tam mrsknu třetí díl toho nejlepšího. Asi zítra večer bych mohl. Si myslím. Ale jo. Možná už dneska večer tam hodím. A nebo ne. To je jedno. Zkrátka zítra bude na YouTube tenhle díl a zítra byste se mohli dočkat třetího dílu toho nejlepšího. Nebudu to slibovat, ale snad jo. Hele, Sady, příště se ptej na svalovou paměť a podobně, jo. To je na delší povídání. Takže tak. Tak jo, lidi, mějte se, užijte si zbytek neděle, zítra do školy, ja? Nebo do práce, volové. Ne, dělám si srandu. Tak jo, mějte se a zase tedy příště, a příště bude v úterý. Čau.